We do it. We do it. Ahoj kamarádi a všichni příznivci STEM vzdělávání. Zdravím vás z Baku Expo Center, kde se aktuálně odehrává jeden z největších festivalů STEM vzdělávání v Asii. Tisíce žáků, převážně ze základních škol z celého Azerbajdžánu a okolních zemí, ale i ostatních zemí Evropy, ale například i z USA, zde prezentují své vlastní nápady a projekty. Můžeme zde vidět autonomní roboty, drony, modely vesmírných lodí a jiné letecké technologie. A všechny tyto projekty dávají tušit, kam se současná mladá generace chystá posunout svět. Energií to tu doslova jiskří a celé to graduje u jedné z nejatraktivnějších soutěžních kategorií závodů modelů vodíkových aut. A právě tady má Česká republika své jediné zastoupení. No tak ze začátku jsme se rozjeli docela dobře, zjistili jsme, že vlastně můžeme docela přidat, jeli jsme hodně opatrně ze začátku. Já vám přeju hodně štěstí, ať se vám daří a hlavně jak dojedete závod a získáte co nejvíc zkušeností. Musím uznat, že Azerbajdžán v tomto pojetí vzdělávání nepůsobí jako náhodný lídr. Žáci jsou vedeni k experimentování a stát dlouhodobě investuje do toho, aby technická a praktická gramotnost nebyla výjimkou, ale samozřejmostí. Tak pojďme zkusit tvořit STEM budoucnost i v České republice.